Hit him with the 4-5, another fucking daylight, so keeping a 9 on the waistline, but bubble so tight, running the baseline. Keeping your fucks in my mind, size, so get mad, don't get any guap. Akurát bude vědět, že si tu a prostě může jít tak toto zraje. No jasně, ale kdyby to využil, tak to poruší. A prý tak to píš. Takže se mě ptát, jestli někdo je. Zdržel jsem ho, jedou zpátky chvíle. OK. To jsem já, ty debile. Tak to jsi černý, tak to řeknu, ne? Trnoch. Nápadík, nechcete zkusit vyndat 3 borci, 3 auta a jakože odjet? Že má... Že... Pane, můžu jenom na chvilku? Ano. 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 Ani hrábať, lebo ti rozstrelám teba, tvoju matku, tvojho brata, tvojho fotra, ještě toho skudeného psa Bobíka vyjebaného, okej? Nemám Bobíka. Ty jsi v Alusu? Ty jsi v Alusu? No, já jsem. Ty pičo! To je NPCčko! No kámo, tohle se neříká! No... Nevím, teď se mám vyhulcounal, ty jako všechny jsem. Čau kámo hoši! Je mi líto, že jste se mi smáli, okamžitě mi řekněte, kde je ten Benz, ukažte mi na něj, kde je ten Benz, kde je ten Benz, kde je, já vylutím všechny, jestli mi na něj neukážete, já to mám v piči, kde je, tenhle, tenhle růžový čůra. Je ti napísaný moderátor nad hlavou? Přes moderátor? Já nevím, já jsem prostě jsem zomrel na hlavních garážích a má to nějak tam teleportovalo. Jaj, tak teď už dobrý? No ano, ale já nevím velmi tuto hru dobře hrát, to nevadí. Ok, jak se pojede na pravidla, hele, to potřebuješ, jak můžeš dostat ban? Aha, a to jako, jak dostanem ban? Když porušíš ty pravidla, které se nepřečteš, musíš dodržovat na tom serveru určité pravidla, které jsou tady vytvořeny. A když je nebudeš dodržovat, tak se někdo může napsat report a dostaneš ban, když je budeš porušovat. Aha, dobře, tak já si jdem hrát na právníka. Ok, ahoj. Tak ahoj. Měj tím skolem. Co to bylo? Letíme tam, doslova tam letí. Klipuj to. Semir, ta Emilička, jak se volá, je v píči. Tak ji uneste. Yes, máme uněst. Tak vidíš, až tam bude zaparkovaný. Jsem. Takže tam jste všichni, jo? Jo. Následá do motorek. Ty kokot. Já to trošku přeletěla. A ne, tu žiješ? Ještě jo. Už ne. To mi kdo volá? No co je kurva, unesli jsme stafa 2, máme ona vyla. Máme problém, on byl osidy a já nejí, unesli jsme stafa 2, máme ona vile a on drž p***, oni ho mají pdčka, já jsem to řekl pdčkům, já jsem no, to řekl pdčkům, ne počkej, ale oni neví kdy no, máme vile. No tak to, si v p***k máš ten mod. Oh fuck shit, bitch, they pack so good, we'll see the asshole hands. Ty pro tebe, pěti zabíjá. Vesnu kámo. Co? Dojdu si pro tebe. Do p***. No štěkaj si, ano štěkaj.
pičo. Dobrý, já jdem šéf. Buď je černý, jo, přič modlej. Ježiši Maria, co tam dělaj? Kdo má největší nervy z nás? Já. Tak běžte k tomu modrýmu. Následující klip obsahuje porušování pravidel. No, nicméně, chci to jenom takhle využít. Jestli mě ještě neodebíráš, tak bys toho měl hned napravit a dej k tomu rovnou i like, zvoneček a nějaký ten hezký koment. Kropíme, krop toho. Krop toho růžového. Člověk, to je senior, ne? To je senior. Jo. Jseš na... Asi... Jdu se ještě podívat někam. Děka, jsi tam, kalecha. Old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. He fucked up. Počkej. Pojď na kolo. Chodě rychle za ním. Jo, máte jít dolů. Že máš skočit, že? Dobre. Můžete jít dolů. No, prosím vás. Můžete jít dole. Jděte dolů. Máš jít dolů, ti hovoríš. Jakože já? Vy dva. Já že my ho máme přijít dole. Ne. Já je tak. Já, dobré, tak my jdeme. A tak si myslím, že na to nemá vajce, takže... Nemá na to Google, aby skočil. Jesu, já jich začnu mluvit. Šestka za tými karavany. Ruce... Jo, tak nic, no. Halo, naber ho. I believe I can touch the sky. Air, 'cause baby you get me so, so, so high.